Minulém díle jste viděli, jak jsme oživili naše legacy za 4000 korun, jak jsme ho vylepšili, jak jsme jeli trénovat na okruh do mostu a v dnešním díle se podíváme, jak jsme ho ještě více vylepšili a jak jsme dojeli do mostu. Dnešní epizodu podpořila společnost Car Vertical, která shromažďuje data o ojetých vozidlech a poskytuje tak nám, jako bláznům do starších aut, cenné informace o historii vozidla. Dnes si prověříme naše závodní legacy. To, jak vidíte, nebylo stočené, nikde jsme ho neukradli, nenabourali a taxík jsme s ním také neprovozovali. V České republice jezdí od roku 2010 a auto pravidelně dojíždělo na technickou kontrolu. V prosinci 2012 Legacy dostalo do rukou našeho fanouška, který nám ho v roce 2020 nakonec prodal za 4000 korun. Vzhledem k najetým kilometrům doporučuje Car Vertical našemu Legacy provést důkladnou údržbu. No a v dnešním díle uvidíte, jak jsme se toho ujali. Sekce poškození tentokrát neobsahuje žádná data. Dokud se auto nedostalo do našich rukou, bouráno nebylo. Co se stalo v přibicích, zůstane v přibicích. Dále jsme se z Car Verticalu dozvěděli, že auto nebylo v žádném z uvedených států ukradené a v další sekci pak vidíme to nejdůležitější, že je to čtyřkolka a že je tam motor s objemem 2,5 litru. Pokud byste chtěli získat slevu na pořízení reportu, odkaz najdete dole pod videem, stejně jako náš Patreon, kde můžete sledovat naše videa bez reklam. Najdete tam také odkaz na náš e-shop s merchem anebo adresu našeho Instagramu. A když už jsme v tom, vpravo klikneme na odebírat, no a teď už hurá na video. Jako první jsme s Kubou sundali staré kotouče a vyndali zvyšující podložky pod tlumiče, které jsme dávali na autokros do Přibic. Zadní brzdy potřebovaly také trochu péče. Toho se ujal Tomáš. Tomé, co je špatně se zadníma brzdama na našem závodním Legacy? No tak za prvý. Brzdí víc, než bychom potřebovali. Počkej, to chceš říct, že tohle je špatně? No tak samozřejmě, Mílo, protože vzhledem tomu, že závod chceme určitě vyhrát, že jo, a ne prohrát, takže potřebujeme mít co nejmenší valivý odpor. Mm-hmm. Tudíž my musíme ty brzdy celý zrepasovat, protože jak je vidět, jak si můžete všimnout, tak jsou totálně zarezlý. Myslíš, že by to mohlo mít souvislost s Přibicema? Já si myslím, že trošku ta vlhkost a ta hlína tomu dala na frak určitě, ale už byl určitě zanedbaný servis i předtím na tomhle autě, jo. Ale každopádně těma Přibicema jsme tomu vůbec nepomohli. Hmm. Tady úplně je vidět, že ta prachovka v tom písku je úplně roztrhaná, tady jsou úplně zarezlý ty desky k tomu třmenu, jo, ty se, ty nechápu, ty vole. Druhá, další věc je ta, že potřebuji měnit i brzdovku a jak povolu tohle bych urval. Chci říct, že ještě něco dalšího je na tom autě zarezlý. Jo. To není možný. Je to vzdušňovací šroub na třmenu. Zakrém si tady tu hadici, aby jsme ji nespálili, aby jsme ji teď nemuseli demontovat. A nahřejem to tím speciálním přístrojem, který tady mám, který mě dost pomáhá u těch starých aut. A párkrát ukazujem kladívkem, ono se to odrazí a vrčíme dál. Takže jsme vytáhli jsme ten ozdušňovák, jak je vidět, není tam vůbec žádná dírka, když do toho chci fouknout, ani prd, takže úplně zarezlej, ale to je to nejmenší. A druhá věc je ta, že ho máme vlastně venku a teďka by měla z toho týt brzdová kapalina, která vůbec neteče a není tady ani náznak toho, že by tam vůbec byla, je to úplně suchý. Takže vlastně tenhle ten pístek bude celý zarezlej, my musíme celý třmen musíme vyndat. No tak to bychom dělali stejně, když se ani nehejbe, že jo? A to bychom dělali stejně, no, ale takže musíme opravdu vyndat celý, vytlačit celý pístek, dát nový gumičky, vyčistit to a zastrojit to znova. No, když vidím, jak ty zadní brzdy se točej, nebo netočej, tak se vůbec nedivím, že ta brzdová destička došla. A vůbec se nedivím, že jsme při tom testování v Mostě měli zhruba stejný časy jako s Imprezou. Ačkoliv ten motor má o 50 koní víc. Tady vidíme důvod, proč to furt přibržďovalo. Ta prachovka vlastně vůbec není a ten pístek
ten bude muset udělat. Bude muset koupit pístek a celou tuhle tu těsnicí sadu, celý třmen očistit, osadit novými gumičkama, dát to tam, vzdušnit to novou kapalinu a to pofrčí. Ukaž, co zbylo z destiček. A? Něco chybí, ne? Šli jsme kof na kof. Z druhé strany taky nic moc. Tomu se říká poctivě dojetý brzdy. Nic nepřijde na zmar. A zadarmo jsme si stáhli ještě kotouč. No. Nemusíme ho dávat ani do soustruhu. Tak, tady přejdeme na stanoviště číslo 2. Čau, Kubo. Čau. Co děláš? Stahuju pístky. Kdybyste někdo netušil, proč vám celé nefunguje ABSový čidlo, jo, když projedete bahnem, tak takhle se to může hezky zalíst celý. Nebo to takhle třeba vypadá. To jak se tam to bláto dostalo, to není možný snad. Já věřím, že to bude bláto z okolí přibic. Čistě náhodou. No. Není to náhodou jeden na Boravě. Nezdy si tam náhodou nějaký bahení závody. Já vím, že by mě některý lidi kam mohli podpojnat, že tady takhle plejtvám drahou zeminou, ale... Jako to... hornice, no. My tam prostě hlínu nepotřebujeme, ta nám rychlost nepřidá. Dalo by se říct, že nám ji ubere. Ještě, že jsme ty klobouky upravo kontroly, protože někteří kamarádi z Německa prodávají docela použité Subaru Legacy úpravama, který můžete vidět teďka. A uděláme taky takovou úpravu, mně se to totiž hrozně líbilo. A jako myslíš zaaretovat to za strop, jo? Aby opravdu udělat železnou konstrukci, zaaretovat to za strop, aby opravdu ty klobouky neměly kam vystřelit? To ne, ale spíš dát mezi ty zadní klobouky nějakou pořádnou trubku na vařit. Jako samozřejmě výspěru tam určitě udělat můžeme. Stejně jako mají dole na podvozku udělaný stabilizátor, tak my ho uděláme nahoře, akorát bude napevno a bude tu kastli držet pokupy. Přesně víc. Tak. Jaše, co nám to přišlo? Přišly nám konečně pořádné brzdy. První pořádné brzdy, které kdy na které auto vlastně dáváme. Tak ukaž, co to tam máme. Ferodo DS Performance Race Breed Technology. Race spec pads for road use. Road use? Ne. No dobře, jsou certifikovaný i pro normální cesty, nejsou jenom speciální závodní a měly by docela dost vydržet. A Ferodo jsou prý dobrý. Ferodo jsou dobrý. Pak tu máme zadní brzdičky, na těch jsme ušetřili, ty jsou sériový. A teď tu máme dárek. To jsme dostali od Two Racingu, od kterých jsme brali tyto díly. A jsou to osvědčené brzdové kotouče Rottinger, které by s těmi destičkami měly předvádět opravdu skvělé výkony. Takže děkujeme Two Racingu, v popisu z videa najdete odkaz na shop. No, takže díky těmto dírám se budou lépe chladit, jsou i tady se budou chladit a s těmi destičkami by to mohlo fungovat dost dobře. Jsem na to zvědavý. To já taky. Prý jich prodali asi 9 tisíc, že lidi jsou spokojení. A překvapuje mě, že se takovýhle brzdy vlastně vůbec ještě vyrábí na takový auto, jako je Legacy tohodle typu v kombíku. Taky pojďme hodit na auto. Ještě tady máš až jednu krabici. Tak to je teda paráda, přátelé. Protektorované semisliky. Jeden tenhle semislik vychází asi na 2000. A my s nimi máme dobré zkušenosti už vlastně z mostu minulé. Taky jsme na nich odjeli nějaké track day. Byla to sice tvrdší směs, co jsme odjeli. Tentokrát zkoušíme tuhle měkkou. Máme jenom dvě, protože dozadu ještě nějaký starší máme a vzadu to tolik nevadí. No a důvod, proč je měníme, je, že po odjetých x hodinách na okruhu, Jášo, tady když otočíš tady tu, lezou nám z toho drobně dráty. To člověk závodí ve vytrvalostním závodě ve vysokém mítě 3,4 hodiny, 2,4 hodiny rozjížďka a pak finále a pneumatika to nevydrží. No ale ještě 6 hodin mostě. Po 9 hodinách na okruhu v plném tempu pneumatika je potřeba na výměnu. 1000 kilometrů zhruba. 1000 kilometrů na okruhu a hned to měníte. Hrozně. Jako jo, no. Snad to tady na tom legu bude lepší. Mohlo by sněžit, pak se ty pneumatiky tolik neopotřebovávají. Když bude sněžit, tak je nebudeme vůbec používat. To se neopotřebujou. Přátelé, takhle to vypadá, když se připravujeme do mostu. Tomáš tady maká na zadní brzdě. Tady Kuba maká na přední brzdě. A Míla tady maká na zadní brzdě, potřebujeme sundat ještě tento brzdový kotouč. Samý problém s brzdama. Všechny 4 kálo
Ale tak když to bude dobře brzdit, tak pak budeme vyhrávat, ne? Nebo ale... naopak bez brzd by to bylo lepší? Ale mimo z toho, co jsi říkal, tak mám pocit, že vzadu to brzdilo výborně. Ano, dokonce i když to nemělo brzdit. Tak vidíte, jak multitasking funguje. Dělá se na celém autě najednou. Vytáhli jsme starou brzdovku, která vypadala výrazně hůř než tato nová brzdovka, a teď tam dáme novou brzdovku. Mílo, co to způsobí, ta nová brzdovka? Já doufám, že to nic nespůsobí, třeba nehodu nebo tak. Doufám, že to bude jenom dělat svoji funkci, což je brzdit. Výměně brzd jsme tedy ještě několikrát odvzdušnili celý systém a vrhli se na přípravu kol a pneumatik. Brnk. Sice několikátej, ale... jak víno. Aha. Takže auto máme hotový, můžeme vyrazit do Mosty. Zamávejte! V mezičase ještě Kuba stihl mezi zadní tlumiče navařit zmiňovanou výspěru, aby se tolik nekroutila kastle. Auto jsme před závodem naložili a vyrazili směr Most. Jaše, co prosím tě děláme s naším závodním autem na benzince u stanoviště plynu? Šetříme. Na těch závodech je spousta prostojů a takových. My potřebujeme mít nějaké záložní palivo, kdyby jsme potřebovali třeba dojet pár kol nebo tak. Tak tam dáme plyn. Jašo, stále jsme nenahráli vzkaz benzině. Co bys jim chtěl říct? Já bych potřeboval takovou kartičku sponzora, kterou by jsme jenom chodili platit za ten benzín, protože už jenom dostat se vlastně kvůli této akci dvakrát do Mostu dohromady třema autama, jsou čtyři nádrže kvůli jednomu závodu. To je hrozně. Jo, pojďte k nám. Pojďte nám něco říct. Jak se máte? Dobře. Poté jsme Legacy spolu s potřebnými věcmi vyložili v depu a šli se soustředit na druhý den. Tomáši, kolikátý zítra dopadnem? Já doufám, že to bude lepší než loni. Máme o trošku rychlejší auto, otestovaný je dostatečně. Jo, myslím, předice má... Ty odvážné slova s nezajetými brzdami. Dobře. Nová spojka, nový brzdy, já bych typoval 6. místo. OK, a dojedem, jo? A dojedem, samozřejmě, já Legacy věřím. Přátelé, já bych tipoval, že nedojedem. Legacy to do cíle po těch 6 hodinách nezvládne, ale přesto skončíme 19. Já bych si svůj tip dal nějak mezi a řeknu, že budeme 12. a že dojedeme. Neříkám, že plně funkční, ale dojedeme. Projedeme vlajkou, jo, podle tebe? Myslím si, že jo. I kdyby to mělo být jako kokosy na sněhu, že to budeme tlačit. Ne, že okay. To ponesem. Sanka, seš mrtvej. Jo, tady Míro, nikam nedávám. Jak to bude? Vzhledem k tomu, že to stříháš ty, tak se můžeš vystřihnout. Já bych to viděl na 14. místo. Dojedem nebo nedojedem? Ale jo, když jsem viděl, jak to dokáže jít s uvolněným kolem, tak jako auto nic zastaví. Druhý den, brzo ráno. Tak jo, přátelé, my jsme
plus minus ready, auto je plus minus minus ready a jdeme na to, ještě čekáme na našeho Stiga. Milo, jaký byly poslední úpravy, co jsme dělali? Tak, my jsme nafoukali pneumatiky, aby to bylo všechno v pořádku, doplnili jsme kapaliny, no teď už se dějí vůle boží. Uvidíme, jak to bude vypadat, Petr za chvíli dorazí, náš tým bude kompletní a bude moct vyrazit. Vzadu máme Toma ještě rozpěru, no a hlavně výfuk ve stylu Pagani Zonda. Na to jsem úplně zapomněl. Na jedné straně. Dobrý přátelé, tak jdeme. Tak já stojíme na startu, teda na startu před závodního kola jako první. Vidíš to, že to udržíme, toto vedení? No, už nám bylo vyhrožováno, že jsme nezvládli první věc podle pravidel, a to je, že se mělo stát v levém pruhu, ale v dobrém, a všichni za námi stojí v pravém pruhu, protože my jsme ty influencři totiž, přátelé, takže jsme ovlivnili stání všech aut ve startovním poli. K tvé otázce, Mílo, no, nejsem si jistý, musíme ty brzdy trošku zahřát. Potom se uvidí, ale na to 19. místo to bude famózní. Ne, ne, 12. Zjistili jsme, že nám teče chladičovka, což se ukázalo, že je jenom voda do ostřikovačů. Takže doporučuji mít vodu do ostřikovačů jiného zbarvení než chladicí kapalinu. Pak neřešíte problémy. Pak vás to nezmate. A tady trať už je připravená. Traťoví maršálové. Už taky. Vypadají, že by to mohli každou chvíli odpálit a že čekají jenom na nás. Tak jedem, no. A my je to, jo? Takhle. Tyhle ty různý zaváděcí kola a všechno, prostě jedeme na plyn. My jsme ušetřili drahocený 100-oktanový benzín. Takže všechno jedeme na plyn a potom teda závod ostrej pojedeme. Na benzín a plyn si necháme do zásoby, když by třeba potřebujete dojet 5 posledních kol a nemáte jistotu, že máte dost benzínu na posledních 5 kol. A tankování vás děsně zdrží. Že oni vlastně předělávali ten okruh, že jo? Vidíš, tady ten asfalt je úplně nový. Kolik je třeba stupňů venku? To jo, myslím si, že tak 4-5, člověče. Ty si myslíš? Já to zjistím. Na tom závisí, vidíte, outside temp 5. Dobře jsi to trefil. Dost na tom závisí, jak chcete foukat gumy třeba. To jsou takové věci, které my, zkušený gumbalkanisti, už víme, že přehuštěná pneumatika moc dobře nedrží, respektive pak ji dost ničíte. Bláto se sype v podbězích. Takže přátelé, už se blížíme na start. Tak si tady vem belík na hlavu a chci vidět pořádný výkon. Tak jo. V příštím díle uvidíte.